Servus a vítejte. Spokojenost mi vyšplhala až na 40% a potom znova začala klesat. Takže jsem se rozhodl, že na to, že ty scénáře jsou stejně jenom tě vedou nějakým způsobem za ručičku a musíš prostě plnit nějaký úkoly, takže jsem se rozhodl, že to není nic pro mě, já si postavím vlastní zoologickou zahradu. Mimochodem, co jsem chtěl ještě říct, že jsem byl idiot, já jsem totiž tu vodu pro zebry dal tak hluboko, že nemohli z té vody vylíst. Takže byli sice perfektně hydratovaní, ale nemohli vylíst a jídlo se do vody nedá, že jo, tam nemohl ani tenhle ten ošetřovatel, takže jenom teda, abyste věděli, že jsem prostě idiot. Tak, ale jak jsem řekl, nastavení nechci, restart zpět do výběru, hlavní nabídka. Tak, OK, a dáme si, nechci volit do hajzlu, tak, dáme si volná hra. Tak, a teď, teď to bude hodně zajímavý, protože hřiště divokých zvířat, nechci, vole. Země šelem, země plná objevů. Jak bychom to nazvali? Ne. Jak bychom to nazvali? Tady to bude asi nejnáročnější část výběr názvu. Počkat. Jak bych to nazval, ty vole, zoplná objevu, taky divný. Tak. Počkat, ty vole, proč mám tady jedno to, no to je jedno. Zví, aha. Doprčic, no to je jedno. Tak počkat, tak musíme. Je dobrý. No, čekali jste něco jiného, velikost. Střední, velká, obrovská. No, já tam chci co nejvíc zvířátek, startovní kapitál. Jak jste se dneska vlastně měli? Jaký je tady počasí? To tady celkem svítí sluníčko. Takže si myslím, že by to bylo na koupání. Tak, dáme si nejvíc, protože, hele, výzkum. Počkat, procento zvířat dostupné pouze výzkumem. Všechny dostupné pouze výzkumem. Hej, proč tady nemám, ty vole? No, to je jedno, tak dáme to, já nevím, na 50. No, dáme to třeba takhle a Joha, styl vstupu, joha. Pozlacený, rudobílý, počkat, oblouk, z modrého mramoru, jasný, styl zdi, tady ten, terény. Počkat, dáme si čedič, jako budem to dávat na to. Bláto, blbý, lišejník, podloží deštného pralesa, nechci, já chci. A já prostě dáme takhle jako kamenou, že musíš vydláždit, ne? Aspoň myslím. Tak a myslím si, že můžeme jít na to. Začíná megaprůser. Tak, máme teda zavřenou zoo. Tak a jdeme hnedka od začátku. Takže, první věc. Potřebuju tohleto. Tak, cesty, super. Tak, počkat, takhle dáme cestičku, tak, a tady se to bude rozdvojovat, i když to ty vole jsem v životě, nebo to jsem nikdy nesnášel, ty vole to rozdvojení, prostě jednu obecnou cestu, nebo jednu cestičku, moment, takže necháme to takhle zatím,
Tak, tady bych dal... Počkat, co tam máme možnost? Tohle nic, tady to až potom. Počkat, tady potřebujeme samozřejmě informace. Co je tohleto? Fotokabinka, stánek, stanice první pomoci, informační centrum. Tak, dáme tady informační centrum. To je důležitý. Informační centrum, tady... A tady. Tak, super. Tak, stánek s popcornem. Hele, počkat, jak jsem na tom? Jak jsem na tom velikostně? Ty vole, tak to jsem No, nevadí. Tak, já než to otevřu, tyhle, to bude trvat miliardu let, ale to nevadí. Tak, počkat, co máme tady? Ty brďo. No nic, měl bych začít tyhle řešit, ale ty... Počkat, podíváme se, co máme možnost tady. Výzkum? Ne, tady blablabla, nic, nezájem. To nic. Tak, výzkum. Takže, vše. Hej, co si děláš, prdel, vole, tak kolik mu... Počkej, vypadni. Tak jaký můžu... Hele, aligátor. Gorilů, co bych chtěl vidět jako první? Co bych chtěl vidět jako první? Počkat, já něco zkusím. Hlavní nabídka, ano. Nechci, vypadni. Tak, volná hra. Dáme to znova, dáme velkou. No, radši střední. 100% dostupných pouze výzkumem. Zkusíme, jak to bude. Jaký budeme mít zvířátka. Takže máme jenom tady pár základních, což je dobrý. Což je dobrý, ale výzkum, počkat, ne, výzkum, jak to, že já nemám výzkum žádnej, ty vole, proč tam není nic, vole, jako asi musím ještě otevřít, dobrý, ale necháme to takhle, aby jsme teda mohli zkoumat, tak, aligátora, geparda, gorilu, hrocha, koalu a klokana, že bych tam dal, Leopard, hlední medvěd, mandril. Nebo že bych dal mandrila. Mravenečník. Nosorožec, pštros, puma, pandu. Tučňáky. Sobík, slon. Tygr, varan. Varana. Dáme varana. Velbloud. Velbloude, jdeš taky na scénu. Varana, dáme tam varana, protože to jsem chtěl. Tak, ale já nevím, jak potřebuje, hele, jak potřebuje velký. Takže za prvý jdeme stavět teda první. Tak, tučňák. Ne. Ty vole, nemám plot na... Já nemám plot na varana, ty vole. Nebo jsem slepej. Velbloud, potrčic. Tady, krokodýl, ty vole, tak, ty vole, aligátor, jaguar, leopard, varan, tady, varan, super, takže jdeme sem, takže bych to dal takhle, takhle by to šlo, ne, akorát mi sere, ty vole, že jste udělal to, vole, zpátky, ještě zpátky. To prčic nechci. Počkat, když to ještě posunu. To prčic. No nic, kašlu na to. Tak, kde máme zbytek? Tady. Tady. No tak. Takhle, super. Tak, dáme tam vstup. Takhle, super, no dobrý, aspoň se takhle nějak vyvrbí. Tak a dáme tam dva varany, haha, to bude sranda. Tak, kámo, kolik stojí? 10 000. Ale to vůbec nevypadá jako varan, ty vole. Tak, OK, jsi spokojený, super, moment, já potřebuju, počkat, tady cestičku, tady ty vole nevím, ale to se ještě nějak vymyslíme. Takže takhle. Mimochodem, já jsem úplně levej na to. To prčic, vole, já jsem to měl dát, vole. No to je jedno, říkám, jsem úplně levej. To říkám, jsem měl dát trošku jinak. No to je jedno, nevadí. Tak, co potřebuješ, varane?
Tak, co potřebuješ? Takže budete výběr balván. Ty vás tam měl to, vole, počkat. Fíkovník, kapok. Aha, kláda, počkat, kámen, malý dřevěný přístřešek. OK, tyhle, to bude zase malý, vole. Já jsem měl zase malý ten, že jo, výběh do prčic. Tak, počkat, tady, malý dřevěný. Hej, uhni! Ty vole, to zase malý, kurva. Uhni! Tak, takhle. Ty vole, tohle je pruser. Ty vole, to je fakt malý. Do prčice, ale tak to zvedni! No, děkuju. Tak, OK, tak to dáme takhle zatím. Tak, co potřebuješ? Kládu. Co tam bylo? Kapok. Kapok, tady. Tak to je v pytli. Hej, jak to, že... Děláš si srandu. Do prčic! Já tam potřeboval dát asi ty, vole. Na čedič to nedám. Takže, jak seš na tom? Takže... deštného pralesa, savany a hlína. Takže podloží deštného pralesa, savana a hlína. Podloží deštného pralesa, počkat, je tady. Podloží deštného pralesa, savana a hlína. Chtěl tam hlínu. Jo, počkej, já to potřebuju takhle trošku naklonit. Krucifix! No tak. Podloží deštného pralesa, savana. No tak, kde je savana? Ty ve, děláte si srandu. Tady podloží deštného pralesa. Tak. Kruci! Krucifix, vole, vypadni. Do prčic, jak to že? Podloží deštného pralesa, savana. Hej, on tam není ta savana, ty vole, nebo jsem slepej, vole. Kurva. Ne, to není ono. Taky není ono. Ty vole, když tam chtějí... Kurva. Tam chtěli... Ne. Podloží savany. Taky ne, jo. Tak já nevím, co tam ty vole do prdele neserte mi. Kurva, teď to je, ale... Hej, to je v prdeli, vole. Podloží... deštného pralesa, podloží savany, vole. No, do píče, ale já tam nemám to podloží, vole, můžu něco vyzkoumat, vole, do píči. Nemůžu zkoumat ani hovno, vole. Podloží deštného pralesa. Hej, děláte si ze mě srandu. Ne. Prčic, podloží deštného pralesa. Prčic, ty vole. Ne. Ne. Hlína. Ne. Celoroční. Ne. To tohle. Ne. Tyhle, to si děláte srandu. Tady prostě není savana, vole, nebo jsem slepej. Suchá. Taky ne. Teda, jdi do prdele, vole. Kurva. Ne. Počkej, já nemám toho do prčice, tady to čedič, to určitě ne, lišejník, vole. To taky ne. Bahno.
To nějaký hovnu. Bláto. Taky ne. Hutné bláto, taky ne. Hej, řídké bahno, podloží deštného pralesa. To tam ale mám, do prčic. Počkat, hrubý, jemnozrný. To není ono. Plážový, kamenitý, jo, tady. No vidno. Tak, dobrý, takže to by mohlo stačit. Já potřebuji ošetřovatele, dělej, ošetřovatel, kurva. Tak, super. Tak, já potřebuji vodu, ale. Počkat, co tam máš? Tak, dál. Obvaďte skála na slunění. Ty vlastně byl strašně maličký, ty vole. Skála na slunění. Počkat, já jsem tam měl ale ještě nějakou vodu, ne? Nádoba na vodu. Já nevím, jestli to stačí, anebo jestli to chtějí, počkat, snížit terén, jenom terén, tak, to říkám, já tam nedám, vole, já tu vodu, bylo tam modrý, tady, ne, tak něco, tak tě nechám takhle, tady máš vodu, takže seš cajku, tak, co potřebuješ teda ještě, skála na slunění, počkat, jak jsem na tom? 68. Super! Rating zoo nemám, počkej, vydrž, ty vole, nemůžu, vole, takže značka výběhu, vysoušeč vzduchu, vlhký zvlhčovač, mlžný hájek, přístřešek nádobu na vodu, to tam máme, super, tak, skála na slunění. Skála na slunění, to si děláš, prděl! Takhle velký. Ty vole. Už tam nemůžu. Ne, nemůžu, vole. Uhněj, vole. No nic, tak to bude pluser. To bude pluser, protože já jsem byl strašně maličký. Já jsem chtěl něco menšího, ale. Skála na slunění, pobřežní skála. Kámen. Kláda. Kapok, fíkovník, balvan, tak to je v prdeli, můžeš jít do prdele, děkuju, kláda, ne, tady to potřebuju, kláda, do prčic, vole, balvan, ne ten balvan, vole, tohle není balvan, kláda, ne, to je škoda modlo, kláda, tak, tady kládu, pojď sem, uhni, uj, já se sebe pobleju. Takhle. Super, jsou spokojený. Kláda, co tam měl ještě? Kapok, ne? Nebo... No, jenže to tam nedám, vole, protože do prčic, vole, tady je... Je, proč tam nemůžu dát, vole? Uhni! Jak to, že tam nemůžu dát, vole? Já tam mám maličký do prčic, vole, tak jsem posral, vole. No nic, otevřít to. Zoo je otevřená, super. A teď se podívám aspoň na výzkumy. Tak to nic. Hej, tak tomuhle rozumím. No nic, já se na to asi vyseru. Protože jsem to posral. Hele, potřebujeme stejně, nejdřív potřebujeme nějakých pár výběhů, takže já bych možná, poprčit, ono teďko začne pršet, kurva, no nevadí, tady je spokojená, co tady, počkej. Stížnosti, člověk by si myslel, že v zoo světové úrovni budou mít ošetřovnu, ale tady není, toto zoo je nudná, proč tu nemají víc různých zvířat, toto zoo je tak nudná. Dobrý, zaplatili jste mi, abyste se podívala na varana, který mimochodem je tady, vole, tom. No nic, já na to kašlu. Ne, tohle byl blbej nápad, takže já dám konec hry. Možná, že se ještě uvidíme, já budu potřebovat za prvý větší výběhy, to je důležitý. A nebo to udělám úplně jinak. Takže počkat, vypadni, konec, ne, hlavní nabídka. Nechci to uložit.
Tak a možná bych si dal tady volnou hru. Dal bych si 100%, to jo, střední, ale dal bych si malou. Ať to nemáme, jo, dobrý. Dobrý, takhle. A jak je to tady s tou malou? Nebo jak je to tady s velikostí? Ty vole, malá je celkem velká, ty vole. No nic. Ty vole, to je takhle velký. Malá je takhle velká. Ty vole, tak to je v prdeli. No nic, hele, já si možná tady zkusím pár výběhů postavit. A uvidíme se u slavnostního otevření mojí aspoň částečně zařízený zoologický. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.